Vítejte na virtuálním stánku svatebních šatů Elody. Nejsme jen další svatební salon. U nás věříme, že každá nevěsta si zaslouží mít své vlastní a nové šaty. V našem showroomu o vás bude vždy postaráno jako o princeznu a ve výběru šatů neznáme žádné limity. Ušijeme pro vás šaty dle vašeho výběru z naší široké nabídky na e-shopu. Jakákoliv velikost ani výška u nás není překážkou. Nejen proto je Elody nejlépe hodnocený salon v České republice. Pojďte se s námi podívat na některé z modelů tak, jak je na fotkách neuvidíte. Model 210 je zástupcem šatů se sukní z těžších materiálů a zároveň splývavou bez spodnice. Máte obavy, jak se v takové sukni budete pohybovat? S délkou ušitou na míru úplně snadno. Model 217 je stejně jako předchozí model jedním z méně tradičních. Lehčí šaty už v naší nabídce nenajdete. Nejsou jako stvořené pro svatbu na exotické pláži? Na modelu 227 vám ukážeme, jak vypadá v pohybu jedna z nejoblíbenějších variant sukně. Jednoduchá tylová s malou dvoukruhovou spodničkou. Objem tak akorát a pohyb nohou je krásně volný. Model 008 jsme vám na přehlídku vybrali, aby byla vidět v pohybu i sukně z méně obvyklého materiálu. Tato hladká, polomatná látka se nazývá mikádo a při chůzi se krásně vlní. Třpytivé šaty jako model 006 často na fotce na první pohled nepoznáte. Podívejte se, jak se na videu krásně rozzáří. Model 023 v této přehlídce zastoupí jednoduché a éterické bohošaty. Lehoučká šifonová sukně je tou nejlepší volbou pro letní svatby. Model 018 je zástupcem klasických šatů se šněrovacím korzetem a širokou sukní, o které je i přes moderní trendy stále velký zájem mezi nevěstami. Model 200 je jedním ze zdobenějších bohošatů. Vybrali jsme ho především jako ukázku spadlých ramínek. Nepřehlédněte tu nádhernou korálkovou výšivku na živůku, jak se krásně třpití. Na modelu 016 krásně vidíte, že pohyb s objemnější sukní není žádný problém.
Věděli jste, že tento střih se širokými ramínky je bez nadsázky univerzální a hodí se k různým typům postavy? Před posledními šaty je romantický model 222. Máte obavy z tělové síťky u šatů? Podívejte se, jak je téměř neviditelná a navíc praktická. Drží hluboké výstřihy vždy tam, kde mají být. Video přehlídku nám zakončuje boho model 029. Jednoduchých šatů tvořených jen krajkou a tylem není nikdy dost, aby si u nás přišli na své i nevěsty, které po bohatě zdobených šatech zrovna netouží. Doufáme, že vám naše přehlídka přinesla něco navíc, než běžně vidíte na fotkách. Nyní už víte, jak vypadají různé materiály sukní v pohybu a že detaily jsou opravdu důležité. Můžete se pustit do výběru těch pravých šatů pro vás a abychom vám výběr ještě zpříjemnili, máme pro vás exkluzivní slevu 1000 korun na ušití jakýchkoliv šatů. Objednat svatební šaty lze i online a zcela bez risku. To vám garantujeme možností šaty vrátit, pokud to nebude ono. Těšíme se na vaši návštěvu online a brzy snad i u nás v showroomu.